Čistírna odpadních vod je stále aktuálním tématem v Kravařích. V nedávné době zde byla s velkou slávou otevřena. Ne všichni si však měli možnost její prostory prohlédnout. Objekt čistírny odpadních vod tak byl na jeden den otevřen veřejnosti. Myslím si, že dílo se opravdu podařilo. V této chvíli vidíme i, že počasí je výborné, takže dnešní den určitě přispěje i k tomu, že lidé poznají, že ta práce, která tady 2 roky byla vytvářena a která byla nelehká, a já už jsem to zmiňoval jednou, že děkuji všem za trpělivost, protože přece jenom se to dotklo všech rodinných domků, všech občanů, všech komunikací, chodníků, že prostě byli lidé vstřícní, samozřejmě někdy byly malé problémy, ale to k takové práci patří. A myslím si, že tady můžeme na těchto místech v této chvíli sejít a opravdu podat si všichni ruce a říct děkujeme za trpělivost, děkujeme za spolupráci a děkujeme za to, že to všechno funguje a že Kravaře splní vlastně podle evropských zásad, evropských norem podmínku, že do roku 2010 musíme vlastně mít všichni splněnou podmínku odkanalizování a čištění odpadních vod. Všichni přítomní měli možnost prohlédnout si celý areál. Tuto nabídku tak využili i například děti z místní základní školy. Ty se zde dozvěděli spoustu zajímavých věcí. Uklesá tady, z toho se to přečerpá sem a to odstře, to zatuštěné se čerpe přes toto vytlakové potrubí tímto čerpadlem ven na odstření. Každý z občanů, z dětí, ze škol, kdo má zájem, i cizí lidé z okolních obcí a měst se můžou podívat a budou provedeni našimi pracovníky. Vlivem hezkého počasí se na dnu otevřených dveří objevuje víc a víc lidí. Zrovna tady dělám průvodce dětem ze základní školy Kravaře Kouty. Přišli jsme se podívat na den otevřených dveří, aby jsme dětem ukázali, jak vlastně funguje čistička v Kravařích. Je to tady moc pěkné, děti se dozvěděli spoustu nových věcí. Určitě to pomohlo našemu prostředí. Mně se to líbí, protože tam má takové hezké tvary a dozvěděla jsem se taky o těch chemických látkách, které jsem chtěl vždycky vědět. Dozvěděla jsem se to, že třeba ta hloubka, kdyby do toho někdo spadl, tak by se určitě utopil. Ty technologie, které tady jsou na vysoké úrovni a díky kvalitnímu provzdušňování a celému tomu technologickému zařízení stojíme vlastně hned vedle nádob, ve kterých se zachycují a sbírají veškeré vlastně tyto kaly a nepociťujeme žádné větší nějaké omezení nebo nějaký pach, kterým bychom byli omezeni. Tato akce tak zpřístupnila všem přítomným tento zajímavý a velmi prospěšný komplex. Z Kravař, Markéta Jeníková.